No. Tak się na to wanuć, nie na dzielę nic spróbuliwa, nie? Nemůžete se dočkat stejně jako já? Já taky. Pojďme se tedy podívat, co nám ty dárečky krásného schovávají, že ano? Tak, ať tě to ani, ale ani nenapadne, hošaj. A ty dárky nešáhne. Varuj. Dámy a pánové, doufám, že si svátky užijete v pohodě a míru. Doufám, že i dárečky máte krásně nakoupené. Já vám tímto chci popřát nádherné svátky, krásné prožití Vánoc s rodinou, ve zdraví hlavně a všechno nejlepší do nového roku, aby jsme mohli vkročit tou správnou nohou, tím správným směrem, aby jsme už konečně žili v normální době a samozřejmě pohromadě a pokud možno i ve zdraví. Samozřejmě, pokud máte potřebu tohle sdělit i ostatním, nebojte se jim ukázat tohle videjko, tady to myslím zcela upřímně, jako v každém videjku. Hodně štěstí, hlavně zdraví a najdete pod stromečkem, co hledáte, ale hlavně, prosím vás, to zdraví a neubližte si, aby jsme se tady mohli sejít i na nový rok. Dámy a pánové, letos v posledním videu se s vámi loučím. Ještě přemýšlím, že to hodnocení kanálu nějak spoukneme, ale to už víceméně bude v uvozovkách nový rok, takže tak asi. Každopádně, co bych tak ještě řekl, je, že máte na odběr určitě.